právě zvažujete, koho chcete za svého prezidenta. Potřebujeme změnu. Politici nejsou od toho, aby říkali, že něco nejde, že je něco složité. Ne. Česká republika rozhodně není žádná montovna Evropy. Kdo je vlastně prezident? Česká republika potřebuje prezidenta, schopného plnohodnotně vykonávat svůj mandát. Ale ze sraček můžete vytáhnout se. Že je potřeba jediné, i samotný hlas je sdělení. Rozhodnete se pro to, co už znáte, nebo raději pro něco nového? Naslouchat druhým. Viděl jsem hrdé Čechy. Rozhodně chci pracovat pro vás a naši zem. Česká republika potřebuje prezidenta silného, vše se vrátí, energického, obě z nás demokratického. Věř mi, smutko z náma na návsi zamůžte. My můžeme přeběhnout. Prezident není král. Není to jenom úřad. Je to člověk. Nevím. Mašíruj, mašíruj. Pán Bůh ti pomáhaj. Když já nezabiju. Já budu volit pana. Domů. Bohužel ano, kokain a takový ty všechny věci. I'm in love with the coco.